Dobrý den, posluchači, vítám vás u 6. podcastu ohledně tématu Festival Panenek a dnes se budeme bavit o kočárcích. Budeme navazovat na Beru Sedmitečnou, která jsem měla tady včera a dnes bych vám chtěla představit vlastně Karlu, dříve jmenovanou Kadečkovou a jakož se vdala, tak je teď paní Radová. Ahoj. Ahoj, já tě moc zdravím a zdravím všechny příznivce panenek, kočárků a rebon miminek. Já bych tě chtěla tady moc přivítat, jsem ráda, že jsi si udělala na nás chvilku čas a chtěla bych se s tebou povídat o kočárcích, což je vlastně tvoje jedno z velkých hobby, je to tak? Ano, to máš pravdu. Mám na tebe tady připravených pár otázek, tak pojď, jestli jsi připravená, pojďme na to. Můžeme zkusit. Tak, já bych se tě chtěla tě zeptat vlastně o kočárkování jako takovým samotným, protože jsme se bavili o tom, že vlastně kočárkování vzniklo díky vašim skupinkám, jestli to tak je. Ano. A jestli by si mohla teda zmínit i tu skupinku, kterou jako správcová vedeš, já už nevím, jak je to vlastně ani dlouho, co ta skupinka vlastně jakoby takhle nějak byla. Takže moje skupina je vlastně Kočárky Nostalgie, nákup, prodej, poradenství. Další pod skupinou mám Retro Mimi Bazar. A jsme sesterskou skupinou Kočárky pro potěchu a vzpomínání, které patří právě včerejší vašemu hostovi Beru Sedmitečnej. A skupinu jsem založila někdy v roce 2018. Máme tam docela dost členů. Já jsem moc ráda za ty členy, který tam máme. Děkuji za jejich příspěvky. A jsem šťastná za každého, komu se skupina líbí a cítí se tam dobře. Tak já moc děkuji, že jsi představila skupinku, kde vlastně dochází k tomu, že se tam lidi domlouvají, že jo, a pořádají srazy. Co se tak jako, kolikátý sraz vlastně, první sraz tvůj byl v Konstantinkách, který si pořádala, nebo někde jinde? Tak první sraz byl v Konstantinkách, my jsme teda takový krásný malý lázně v západních Čechách, jediný v západních Čechách. A v Plzeňském kraji. A všude to máme docela daleko. Nejbližší byla Praha a tak jsem se říkala, nebylo by špatné, kdyby jsme něco udělali u nás. Po domově se starostou a s podporou obce jsme teda udělali první sraz, kde jsme moc nečekali, že lidi přijedou, ale jako první sraz se nám dostavilo nějakých 70 lidí. Byli jsme velice mile překvapeni, dokonce i já dělám to, že půjčuju kočárky, to byla výhoda pro ty, co byli zdál, že mohli autobusem, vlakem, a letos budeme pořádat už 6. ročník. Tak to je paráda. Já jsem koukala, že i kočárky mají nějaký vlastní číslo, když jsem tam byla. To má nějaký význam, že mají tam ty čísla, že potom jako něco se, jak se to vlastně, čemu to tam je? Jako, já si to představuji jako závodníky, třeba mají taky čísla, jo? To si představuješ hezky, ale u nás to tak není, nezávodíme, nesoutěžíme, kolik kočárků přijede, ale děláme takový průzkum, potom zberu a vůbec se všema celýma pořádáme, i to zajímá naší obec, kolik vlastně lidí přijede a odkud, z jakých krajů, z jakých měst, z jakých vesnic. A podle toho my vlastně víme, kolik těch účastníků bylo a taky kolik máme nakoupit dárků a pozornosti, že na každý ten sraz se dává nějaká pozornost děvčatům za to, že vážili cestu, že přijeli mezi nás. To jsem určitě koukala, že bohatá takový jako tombola, co to je tombola, nebo je tombola to? Tombola je taková součást programu, aby to nebylo takový jednoduchý. Máme tady tombolu v občerstvení, máme tady stánky, to určitě víš, byla si součástí s tvýma nádhernýma panenkama, taky Olinka Čermáková s jejíma úžasnýma peřinkama. A pak nám tady Rumplíkovi poskytují občerstvení, což je taky dobrý. Navíc tady dneska otevřeli cukrárnu, to otevřela obec. Takže si myslím, že to máme i docela dobře zabezpečený a vždycky se modlíme, hlavně aby nám vyšlo počasí. Jo. A já jsem ještě chtěla říct, že je tam takový krásný park, že jo, v Konstantinkách. Prusíkův, nebo my možná jsme na Prusíkův, je tam Prusíkův pramen, to je místě. Vedle Prusíku, no, na Prusíkův pramen. A vlastně tam taky, tam je ta promenáda, teda s těma kočárkama,
focení, nebo jak to tam jako probíhá? Tam probíhá focení, většinou jdeme podél Prusíku, kde je v této době, kdy my pořádáme ten sraz, letos bude 8.6. Takže už je plný lázeňský dům, je tady spousta pacientů, jinak místních obyvatel to moc není, je nás nějakých 900, takže těch tady moc není, ale když k tomu přičteme všechny pacienty, návštěvníky lázní, tak je nás tady docela hodně a lidi to zajímá, baví je to, takže my projdeme tou promenádou, tam se nafotíme a hlavní takový program, kde představí vždycky zastupitel naší obce, kde máme nějaký prostě to občerstvení, ty stánky, tak to je u Šviháka, to pojmenoval náš starosta, Švihák Lázeňský. To je de facto centrum Konstantinových lázní. A tam je taková pěkná socha, že jo, Šviháka. Ano, ano, máme tam i fontánku, lavičky, takovou pergolku, to tam příjemný. Jo, určitě je to krásná akce, já doporučuju. Ale pojďme se ještě podívat na to, co ještě vlastně děláš. Já vím, že teda i opravuješ kočárky. Dokážeš ze starého zrezlého kočárku udělat něco pěkného. Což jako nechápu, jo. A kolik řemesel musíš mít? Kolik vlastně řemesel musíš umět? No tak hlavně musíš mít nápad, musíš mít chuť a musíš mít nějaký ten šrot. Ten nejdřív rozpitváš a pak musíš umět. Teda šít, střihat, trochu mít fantazii, abys to vytvořila, pak musíš umět nějaký ty železářské věci, truhlářské věci, takže zámeční činu. Jinak chci říct, že nemám žádnou dílnu, nikdo mi nikdy s ničím nepomáhá, všechno dělám sama, dělám to na koleni, dělám to na posteli v dětském pokoji. A profesně jsi byla teda co? Jestli jsi jako profesně něco s kočárkama? Já jsem profesně byla většinou vždycky referentka, takový ty technický funkce jsem spíš dělala. Ředitelka, takovýhle hovadinky, ale nikdy jsem tohle nedělala. Ale bavilo mě vždycky aranžování, bavilo mě různý tvoření a takový. A ty kočárky, to je vlastně taky o tom. Určitě, ale mě překvapuje, že vlastně děláš i kostýmy si sama, je to možný? No, kostýmy se taky sama snažím se, ale jako s dobovýma kostýmama to nemá určitě nic společného. Jsou to takový lehčí kostýmy, nejsem zručná. Vlastně mám snachu, která je vlastně krejčová a která dělá i takový jako navrhuje modní návrhy a tajš mi řekla, jak vypadají dobový kostým, jak je to pracný, že bych to musela šít ručně a jaký na to musí být látky, tak to jsem se úplně zhrozila a když mi řekla, kolik by ten kostým stál ho nechat ušít, tak zlatý moje kočárky, jo, tak se držím při zemi a jdu radši v tom, co si takhle občas spíchnu. Já jsem koukala, že opravdu máte to úplně úžasný, že tam jsou dokonce i takový ty obruče, se tomu říkalo, pod těma sukněma. Že... Ty spodničky, no. No, nebo jako vůbec nerozumím tomu, jak jste takhle úplně šikovný, no, tomhle. A to se dá koupit, hele, ty spodničky, to zase si nebudu brát a nepřisuzovat něčí zásluhy, když moje nejsou. Jo. Ty obruče bych neuměla, to jako fakt ne. Jo, a pojďme se ještě třeba, takže když má třeba někdo starý kočárek, tak vlastně se na to může jako obrátit, nebo... máš nějaké kapacity, jak to teď máš? Já to mám tak, že vlastně v té mé skupině hodně děvčat, když vidí, že třeba nějaký kočárek opravím a mají sami nějaký bebíčko, problém s kočárkem, nějakou utrženou boudu vnitřek nebo poškozenýho něco, tak mi hodně píšou, co můžu, tak se jim snažím poradit přes ten messenger, nebo si dokonce zavoláme, když je to hodně nějaký akutně a neví si rady, tak jsem se nechám ukecat a opravím jim to, ale prostě mám hodně svých kočárků, na kterých pracuji, mám hodně kamaráde, který potřebují opravit kočárek, tak moc se nesnažím ty zakázky brát a navíc já jsem každou chvíli chci plotinat, každou chvíli jsem nemocná, takže jo, to pak jasný, to tady u mě dlouho leží, tak to nemám ráda, když mě pak někdo upomíná, už mě to nebaví. To chápu, no, to chápu, takže prostě tak nějak rozumně, v rozumný míře. Tak, že jo. Když bude někdo nutně potřeba pomoc, ráda pomůžu. Protože právě si říkám, že třeba spoustu lidí by i jel s vámi na ty kočárkování a říkají si, mám takový starý kočárek, mám se za to stydět, co s ním mám dělat, že jo. Určitě ne. Jestli jako třeba zrovna, že je pravda, že vy tata máte úplně jako asi za těch let, to je úplně, jsou úplně poklady, co tam, s čím tam jezdíte a tak, jako jaký to mají kola. Já vím, že někdo mi i dokonce říkal, že kola dávají do myčky, aby se vyčistili guby.
Jo, to se dává, no, to se dává. Ale já ti to, Jiřinku, řeknu takhle, každý starý kočárek má svý kouzlo. Pokud něj netrčí někde dráty, nelezou z něj nějaký roztoče, nejsou v něm nějaký všelijaký broučci a kde si, co si o tom bych ti mohla povídat, co jsem v kočárkách už všechno našla. Za ty leta to není vůbec divu, protože ty kočárky, které jsou starý 100 a nebo více let, ale oni i ty novodobější, když se mejou, ráchají ve vaně, pršelo na ně, vozily se děti, ono to splesnivý, je tom kde co. Tak pokud ten kočárek není v takhle žalostném stavu, tak je určitě lepší, když je zachovaný původní stav. Původní stav má svý kouzlo a je to nějaká historie. Pokud teda ten kočárek už nejde zachránit, jsou to opravdu šroty, které já už jsem dělala, že jsou rozpletený, rozkopaný, rozčutaný, křivý kola, tak se musíš snažit to zachránit tak, aby si zachovala ten ráz té historie, takže musíš schánět materiály původní, musíš se snažit schánět do toho ty všelijaký díly nebo někoho známého, který by ti to udělal. Většinou jsou kočárky ty historicky, ty princesky bez boudiček, to je velký problém, takže tam ti chybí ramínka, nejde to nahradit. Takže se všelijak snažíš, jo. Musíš vymyslet, co tam dáš na ty kola, na ty obruče. Když jsme zkoušeli klínový řemeny, to už je přežitý, ty dneska dáváme, to jsme vymysleli s kamarádkou, benzínový hadičky, vypadá to jako autentický, ale taky to není historie, že jo? Taky to není, to... Když tam přijde někdo, kdo to zase do tomu bude rozumět, tak samozřejmě si řekne, a není to historický, že jo? Ale bohužel už ty továrny prostě nejsou, že jo? Nedá se to sehnat, no. Nedá, a hlavně to by si těch princetek musela mít víc, aby si je rozebrala a vzala z toho něco, co zase ti chybí na tu druhou. To je potom zase škoda, to, že každý zachráněný kočárek se počítá, že jo? Jo, takže když si třeba koupíš 4 kočárky a zkompletuješ jako jeden, tak je to škoda zase těch ostatních, jo, kočárků. No přesně, takže se snažím zachránit každý, protože každý kočárek, jako který vidíš, tak jako když vidím kočárek tamhle někde, nebo když mi někdo řekne, jo, my jsme měli Stagnery, taky vy. My jsme to odvezli do sběrního dvora, no to bych brečela. Ježiš, tak já bych řekla, že to je stejný jako u nás s panenkama, no. No, o panenkách to je stejný, samozřejmě, je o těch panenkách můžeš zase vyprávět, že ty těm rozumíš, jo. Já je mám pouze jako doplněk do kočárku, abych nejezdila s prázdným kočárem. Pojďme se pěst nějakou tu historii, jestli by si něco vlastně k těm kočárkům, když už jsme se narazili na to, že byly nějaký princesky, že jo, teď jsme říkali Stegnery, tak to je zase jiná doba, že jo, asi něco a pojďme nějak ještě nastínit to, co je nějakou historii, ne? Ale kočárky patří neodmyslitelně ke každému z nás, ať to byly naše babičky, prababičky, my, děti, vnoučata, pravnoučata. A dřív se děti nosily v náručích, v různých košíkách nebo v různých takových batovách, připevněných v různých plachtičkách na těle matky. Tak se různě experimentovalo s všelijakýma vozejkama, trakařema a byly většinou tříkolový, protože se vždycky říkalo, že čtyřkolový povoz by nesměl na cestu, protože je nebezpečný. První kočárek, kdo se strojil, byl zahradní architekt William Kent a se strojil v roce 1733 prvé vedu z Devonshire, který chtěl jenom takovou jakoby hračku pro svý děti. A inspiroval se tedy opravdovým kočárem, a ten koš na těch kolech táhnul poník. No a pak se různě začaly nahrazovat madlama, z tři kola se nahradili 4 kolama. No a nakonec úředníci uznali, že ty kočárky jsou opravdu i pro chodce bezpečný. A tak mohly vlastně ty 4-kilový kočárky dát pokračovat ve svém vývoji. A první kočárky začaly taková nějaká výroba v roce 1830 v Americe. Pak popularitu kočárku zvýšila hlavně královna Viktorie v roce 1840 si dokonce pořídila 3 kočárky. To tenkrát na tu dobu už byla vlastně... To bylo úžasného něco, že? A ta rozpoutala tu první kočárkovou mánii a kdo měl do něco ve společnosti, znamenal musel mít kočárek. No a tak různě ten vývoj šel dál a dál, pak se začaly dělat malý kočárky pro panenky, to určitě bude zajímat tebe. A český maminky si na kočárky museli počkat o něco díl než ty anglický maminky, protože první kočárky byly takový pojízdný bedny a mohli si je dovolit pouze jenom takový ty majetnější rodiny. A tak různě po domácku se dělali košíkáři, koláři a kováři si stloukali všelijaký vozítka. A
bylo to, nikdo se nekoukal na to, aby to nebylo nějaký nezávadný materiály, že jo. A noviny v roce 1877 varovaly nad natřenýma barvama s přídavkem olova. Do těch chudších rodin se dostali po první světové válce, a to už se potom objevovaly celoproutěný kukaně, to určitě se v tom vozil tvoje rodiče. No. Takzvaný péráky, osmi péráky, ty měly koženkový korby. On to de facto nebyla koženka, ale byl to takový jakoby big slajvan, takový umyvatelný, ale na tu dobu se tomu říkala koženka. A po druhé světové válce se potom začaly používat hlavně ty moderní materiály, bakelit nebo umělá hmota. A úplně opravdu revoluci v kočárkách způsobil McLaren, který v roce 65 navrhl prototyp skládacího lehkého kočárku, který se mohl vozit v letadle. No a 70. leta se vrátili potom k těm vysokým kolečkám, vysokým podvozku, aby se na děti neprášilo. A tak to vlastně šlo. U nás byly zastoupeny Hyko, TDV, Duchcov, Tuchoměřice nebo Hradečáky. A pak teda potom ten boom nastal s příchodem Liberty, která vlastně v Mělníku vyráběla ty vozíky, ty kočárky až do roku 90. První taková výroba v Čechách vlastně kočárků, když se vrátíme k té secesi, byla tady něco, já si to často třeba dělat kočárky. První výroba byla někdy po tom roce, po té první světové válce začaly ty kočárky. Jo, to bylo to TDV, to Hyko a tadyhle ty modely. Jo, a pak vlastně se tam začaly vozit kočárky během těch 70. let, se sem vozily kočárky hodně z východního Německa. To byly ty zekyvy všelijaký, který se dali koupit buď v jednotě v Prior, nebo se dali koupit dokonce v Tuzexu, pak ze západního Německa Stegnery, Gesliny, těch tady bylo méně, ale těch Stegnerů, to byl sem každý maminky, taky se některý dali koupit i tady u nás, jako v našich obchodech Prior tenkrát, jestli si pamatuješ, ještě ty jsi mladoučka. Pamatuju. No, Prior, jednota. No a vlastně pak se ty kočárky začaly dělat tak, aby se mohly vozit autama, že jo, takže aby byly skladně rozkládací všelijak. Dělali se i, že aby se nemusel pořizovat jeden drahý kočárek hluboký, tak se to dělalo společně i s vloženou taškou. Byly to zároveň i sporták hluboký a přenosná taška. To začala dělat i Liberta. A zase se to někdy okopírovalo, že jo, dělala to Zekiva, dělali to tadyhle ty všechny, Stegner to dělal, všechny ty ostatní společnosti. No a pak se sem vlastně vozili i nějaký italský kočárky. Jo, objevil se tady třeba Streng, Hezba, Herald, Knorr, Eshi, Franconia, těch značek je strašná spousta. Tomu rozumím, no. Ale třeba pojď jako z tvýho pohledu třeba říct, tak z různých období, které jsou jakoby ty nej kočárky, jo. Třeba vlastně někdo řekne, já chci mít ten nej kočárek z 50. let, jo. Tak jako, jak se jako to posuzuje? Jsou určitě nějaké kategorie, jako to bylo, jako že i v hračkách máme nějaké kategorie, třeba panenky, které byly pro všechny, pak byly dražší a nejdražší, víš, jako takhle třeba, tak třeba v 50. letech bylo, nebo v 80. letech, který byl jako sen, jak se říkala, každý maminky, nebo tak. Hele, tak určitě v těch 50. letech každá rodina vlastně, to bylo takový jako vlastně, když se vezme společenství. A v každé rodině se různě, dřív těch dětí bylo 3, 4, 5, 6 a každý to dítě se vyvdalo, oženilo a mělo děti. Takže tam se pořídil první kočárek novej, to byly většinou ty Hyka nebo ty Péráky, nebo se dělali ještě takový ty sedačky na vysokým kříži dřevěný. A tyhle kočárky se dědily, vždycky jedno dítě odrostlo, narodilo se druhý. U nás třeba v rodině běžel pérák, osmi pérák, a já jsem měla to štěstí, že když jsem se vlastně já narodila, tak se narodil rok přede mnou bratranec, takže na mě pořídili novou kukaň. Kukaň, a to byl vlastně proutěný kočárek, dělali se i bužírkový a ty byly taky různý typy, byly s takovýma jakoby peranama ohnutýma, byly rovnější, menší, vyšší, měly všelijaký zdobení, tak jich byla strašná spousta a hodně těch maminek, že běžnější byly ty peráky, toužily po těch kukaních. Já jsem to třeba slyšela od mý tety, že děsně mojí mamince záviděla ten prouťák, jo.
ale každý byl svým způsobem praktický. Byly to de facto postýlky na kolech a byly úžasné, ale horce asi těžko převážely, ale tenkrát nebylo tolik aut, nebylo, tolik se necestovalo, že spíš vlakem, autobusem, takže dneska by se asi neobstál, dneska ho do auta nenarveš, že jo, špatně. A byly nějaký kočárky i pro holky a pro kluky jako zvlášť, nebo to bylo všechno, že třeba, já vím, že teda existuje nějaký možná autíčko víc, jsem takhle někde... Ale dělal opak, třeba dělal kukaň, která měla blinkry. Určitě ty maminky kupovaly ty kočárky, ale on tenkrát nebyl zase takový výběr, aby si mohli koupit, třeba budu čekat kuka. Hlavně to ani nevěděli, že bude kluk, že jo. Tenkrát nebyly ty ultrazvuky a to, takže byli rádi, třeba i kluci se vozili v červených, děvčata v modrých, ale jak se ty kočárky dědily v rodině a určitě každá maminka měla sen, který kočárek by si přála. V té době to hrozně byly ty vysoký zekivy, stegnery s okýnkama, stegnery, to byl takový kočárek, který byl snový snad pro každou maminku, ale to už jsou ty pozdější roky, to jsou ty sedmdesátky, že jo. Ale pro většinu to třeba nebylo dostupné. Já vím, že třeba pro Zekivu, kdo chtěl Zekivu, tak se jela celá rodina do východního Německa, aby si celá rodina složila východní marky dohromady a přivezli jeden kočárek, že jo. A když řekneš z těch nejcennějších, já bych mohla říct nejcennějších, tak pro mě určitě nejcennější, který jsou pro mě, kterých si hrozně vážím, jsou ty princesky, ty já teda jako miluju, na ty se snažím specializovat. A to si slyším, princesku, já potřebuji princesku, jo, tak to je mezi sběratele nějaký hit, bych řekla. Ale princesky, ono se tomu říkali taky promenádky, byly různý Brenabory, byly prostě všelijaký různý značky, teď honem si nespomenu. A odkud jsou vlastně? Ale princesky byly, ty počínaly právě v tom roce, kdy ten Kent začal dělat nějaký ty kočárky a kopírovali to podle těch velkých kočárů, jestli si pamatuješ, v té době jezdili kočáry. A když se podíváš ty stahovací střechy na těch kočárách, ty ramínka, jo, a takový ty všelijaký prvky, to pérování a vůbec všechno to, hodně ty kočárky kopírujou a těch bylo nepřeberné množství a kdo byl šikovnej. Takový ty všelijaký kováři a loukoťáři a nevím, všechny ty řemesla, tak ty si to dělali doma, protože ten kočárek byl pro normální běžný lidi nedostupný, že? Takže prostě taky se na to čekali dlouhý fronty. No, hlavně na těch drahý zámkách a ta bohatší, ta šlechta, ta určitě kočárky měla, že jo, tam z těch dob jsou vlastně zachovali. Přesně tak, no. Tak jako moc hezky jsme to, myslím, nastínili, jako trošku tu historii. A já bych teda byla ráda, kdyby jsme si to mohli povědět i někdy jako na nějaký třeba tý promenádě, to už je, jaký děláte, že jo, společně s nějakýma těma, jak ve městech, u starostů, nebo když jsou nějaký slavnosti, tak vím, že pořádáte i tyhle ty akce, je to tak, že jako děláte nějaký průvody, nebo nějaký povídání, třeba zrovna teď, jak jsme si povídali, jestli to děláte i takhle pro veřejnost. Já ti můžu říct, že teďko loni jsme s tím začali. Začali jsme první přisvěcení pramenu, který je vždycky 18.5. nebo běžně v tuto dobu v Konstantinových lázních, kde si nás pan starosta objednal a chtěli moderovanou přehlídku, která je spojená vždycky s veteránama, s jízdou veteránů a různýma jinýma akcema. A to se tak strašně líbilo, že děláme ještě přimdu. Přimdu budeme letos dělat 15.6. Objednali si nás znova, moc jsme se jim líbili. Konstantinky budou taky toho 18.5. Navíc nám přibyly ještě bez družice. Tam je pouť vlastně floriánská, tu máme 4.5. Tam bude taky moderovaná přehlídka. A pak máme tady spoustu akcí. Ještě úterý, nezapomeňme zmínit. Jo, v úterý, ano, v úterý. Máš pravdu, děkuji za připomínku. Ne v úterý, ale ve městě úterý. Ve městě úterý a teď honem hledám ten termín a myslím, že to je taky někdy v létě to je. V létě. V létě, a přesně tak. 20. myslím, že 5.7. že to je. Teď nejsem jistá, to tady nemám ještě. To určitě najdou v té tabulce, že jak je zmiňovala baru sedmitečná. Beru. Jinak bych chtěla říct, že mi všechny ty srazy, to včera Beruška neřekla,
ono je Bostonu, ono stále nepamatuje, má toho hodně. Ty všechny srazy pořádáme společně s Kočárkama pro potěchu a vzpomínání, mm-hmm. protože jsem už řekla na začátku, že jsme jako spojený skupiny, my jsme prodejní, Beruška, ta má hlavně ty alba a dává dohromady všelijaký ty historie Kočárky, značky. No a jinak můžu říct, že letošní rok je tak strašně nabitej. My osobně z Beru pořádáme 9 srazů letos. Přibyly k tomu ještě nějaký ty moderanty, zatím nepočítám. A jinak ještě děláme vánoční soutěže, který předáváme na Zličíně. Teď máme velikonoční soutěž a většinou děvčata můžou vyhrát kočárek nebo nějakou drobnost. Když byly prostě karantény, nemohli jsme ven, tak jsme dělali virtuální srazy. A jinak srazy jsou po celé republice, určitě bych mohla pozvat na spoustu srazů. Ale nebyla bych to já, abych vás v první řadě nepozvala 27.4. do Plzně, 4.5. do Bezdružic, 18.5. Konstantinky, 25.5. Lány a tak dál a tak dál. A 8.6. určitě na Konstantinovy lázně a budu se těšit, že budeš mít zase stánek. Já vždycky, samozřejmě. A jinak samozřejmě je spousta jiných. Mimoň, Poděbrady, Veltrusy, Ploskovice, nechci hodně na nikoho zapomenout, to je jich strašně moc. Prostě. Já vím, že to je hrozně náročný takovouhle akci vlastně uspořádat. To u tebe to nezačíná vlastně tím dnem, kdy začne ten sraz, určitě tam jsou nějaké přípravy a všechno okolo toho, že jo. Za prvý to musíš to oznámit na všech úřadech a všude, musí to být podporou někoho, že jo. My na to nemáme teda žádný sponzory, my to financujeme tvrdou sami. A musíš vymyslet nějaký dárky, musíš vymyslet nějaký program a musíš, aby se to těm děvčatům líbilo, aby sem za tebou rádi přijeli. No děláte to srdcem, to je jasný. Tak musíš k tomu mít srdce. Přesně tak. A ještě bych nechtěla zapomenout Polnej, sraz Polnej, manžele Jehodovi, letos to bude dělat bohužel pan Boušek sám, že loni manželka bohužel zemřela, ale ten je taky úžasný sraz a tam by se taky lidi mohli podívat. Jo, o tom jsem slyšela, to říkala, taky Beru sedmitečná, že tam vlastně bude. Tak. A ještě budu moderovat Moravany u Brna 27.7., který pořádá Ivanka Látalová a Adelka Štočková, kde bude mít výstavu a chce taky moderovanou přehlídku. Takže se vám to úplně, máte plnej rok plnej, ale já samozřejmě taky jsem vás chtěla pozvat, že v Plzni pořádám festival, taky jistě víš, že byste nám tam taky mohli dělat nějakou pěknou promenádičku. Určitě. Máme to v říjnu, ale nevím, jestli se tam vejdeme, ale pozvání od nás určitě máte. Tak samozřejmě nemusíme mít všechny kočárky, stačí jenom pár nějakých, který by si chtěla vidět, aby jsme tam mohli dát i tvý krásné panenky. Určitě. A já jsem strašně ráda, že se s tebou kamarádím, že se spolu známe už nějaký pátek a navíc, že jsme sousedky. Taky no, jsme vlastně sousedky, že jo? Sousedky, ano. Tak, já tam máš nádherný panenky, který obdivuju. Já mám tatínka tam, vlastně myslím, že se i zná s vašimi kamarádkama, i z Konstantinek, takže vždycky říkají pozdraví tatínka. Vždycky pozdraví tatínka, takže jako, ano, mám tam své kořeny taky. A je to krásný kraj a já určitě taky doporučuji ty Konstantinovy lázně, je to skvělý srazík, co pořádáte. Jo? A víš, co je paradox, že ty jsi vlastně tady odsud a bydlíš v Plzni a já jsem z Plzně a zakořenila jsem tady už 36. rok. Já si myslím, že se tam taky asi někdy zakořením, ale spíš až jako člověk bude mít takový jako ten klídek, víš, tam je to takový hodně, hodně klidný a krásný jako prostředí. Znám to tam. Tak věřím, že se tam hezky žije a je dobře, že vlastně takhle i kulturně to tam takhle podporujete. Jiřinko, a já jsem se tě ještě chtěla zeptat, a co ty máš v plánu kromě festivalu panenek? Kromě festivalu panenek? Ježiš, já mám teďkon, samozřejmě furt stále provozuju muzeum a teďkon vlastně mám v plánu ještě zkusit možná nějakou letní zase výstavu. Minulý rok to byl v Boru Utachoval, taky možná znáš zámek, tam je to moc hezký. Určitě. Ale letos zatím je to takový otevřený, ještě mluvím o Nebílovech a možná i Mariánský lázně, ale to se uvidí,
Takže když budeš chtít půjčit nějaký starý kočárek, určitě. Tak víš, že u mě si ho můžeš kdykoliv vypůjčit. Já vím, že jsi takhle hodná, že už jsi i půjčila na jednu výstavu v Nepomuku, kde každoročně vždycky pořádám. Tak jo, tak jo. A jinak já neustále vždy skáču do řeči, scháním prostory a prostory a prostory. Jo, prostory, prostory. A prostě nemám. Možná zkusit ten vidžín, tam třeba až budeš potom vlastně s tím panem starostou mluvit vlastně v úterý, tak je možný, že třeba byste se mohli domluvit, ale samozřejmě, když třeba i posluchači v něčem budou vidět, tak ti taky rádi dají nějaký tip, kde by si se třeba mohla uplatnit. Budu ráda. A kdyby měl doma někdo nějaký šrot na půdě, který by chtěl zahodit, tak ho může klidně zahodit ke mně. A Karičko, ještě zajímá, vlastně, to jsem se nezeptala, kolik vlastně těch kočárků máš? No, těch kočárků mám hodně, já už ani snad nepočítám, přes 160 jsem nějak skončila počítáním. Jako, ale kočárek je přece jenom velký. Já úplně rozumím tomu, že zabírá i místo, takže máš zatím svoje místo a chtěla by si nějakou stálou expozici, kde by ty kočárky, že jo, dělaly nějakou radost návštěvníkům kdykoliv k dispozici. Určitě. To bych byla strašně moc ráda, abych je nesyslila sama pro sebe, ale abych tu historii a tu nostalgii ukázala i těm ostatním, aby to měli tak lidi radost. Tak v tomhle tom ti budu držet palce a jak říkám, já když budu vědět, tak ti budu hned vždycky nápomocná. Jo? Tak jsi strašně moc hodná, budu se těšit. Já se taky budu těšit. Tak slyšeli jste teďkon Karličkovou neboli Radovou ohledně na téma kočárky. Byl to moc přínosný a já se budu těšit na další podcast tady Jiřina Havlová z Muzea Panenek v Plzni. Já děkuji za zavolání a přeju všem hezký víkend a hezký páteční den. Ahoj. Ahoj.